Dobrý den. Když Kostelci na Hané došlo k vyvraždění celé rodiny, tak mi volal jeden známý a říká: Juro, stala se tady u nás hrozná věc, přijeď sem, natoč video, ať to všichni vědějí, ať se to nestratí nikde, ať to nikdy nezapomenou, ať to všichni uslyší. A já jsem mu říkal, ale neboj se, však oni novináři se o to postarají, sdělovací prostředky všechny budou informovat. A on zase, Juro, ne, oni to zametou pod koberec, prosím tě, přijeď, natoč to, udělej video. A jsem říkal, nebudu někam jezdit, nebudu nic natáčet, o tom to bude informováno dostatečně. Přesto jsem si vyslechl, jak to tam teda probíhalo, co se tam odehrálo. Informace jsem měl takové, že mladý muž zabil svého bratra, svoji sestru, svého otce a nejmladší sestru měl nechat naživu, že tam mu vadila nejmíň. A když jsem se zeptal, jako říkám, hele, a víš o tom proč, náč, záč, co se stalo, proč se stalo, tak on říkal, no, víš, to byl takovej nemakačenko, on nedělal nic, on se jenom flákal, přiživoval se na všech a tam samozřejmě docházelo k těm sporům, oni tam s ním měli pořád potíže, on se pořád cítil ukřivděný a takhle to bylo a vygradovalo to v tenhle ten trestný čin, takže jsou všichni mrtví. A já jsem to nechal plavat, neřešil jsem to, potom jsem samozřejmě viděl ve sdělovacích prostředcích informace, proběhlo to tak, že jsme se samozřejmě jako vždy dozvěděli, že se tady stala takováhle strašná věc, že celá rodina je vlastně mrtvá, že ta nejmladší dcera opravdu jako přežila. Dál jsem se tomu nevěnoval, nezajímal jsem se o to. Po nějaké době jsem opět zaslechl, že tento člověk byl odsouzený v Brně k doživotnímu trestu. Tam jsem si říkal, takže se odvolají všichni, uvidíme, co z toho vznikne. No a včera jsem zaznamenal novou informaci, tedy, že toto doživotí je vlastně potvrzené, že se nikdo neodvolal, ani jedna strana, ani druhá, což je docela zajímavé. Nevím, jak to je doopravdy, mluvím čistě o zprostředkovaných informacích. Co mě na tom zaujalo, je fakt, že pachatel mluvil o tom, jak mu všichni ubližovali. Jak on je nenáviděl, jak je nenáviděl všechny stejně, jak ta nenávist byla tak obrovská, že to vyústilo opravdu v tuto tragédii. A teď tam popisuje, slyšel jsem, četl jsem, jak říkal, že si ho všichni dobírali, dělali si z něj legraci, provokovali ho, chtěli, aby se odstěhoval, chtěli po něm, aby pracoval, představte si, to jako si dovolili příliš, chtěli, aby přispíval na tu domácnost, kde žili, tak si dovolili chtít, aby člověk, kterému bylo skoro 30 let, aby šel někam pracovat a přispíval na domácnost a nebyl tam příživník. A on se nad tím hrozně pozastavoval, jakože co si to dovolujou, co si to dovolovali, a že prostě ho neměli rádi a on je proto taky ne, no tak se tím tak zůstáváte zírat, jako jak jsou ty lidi skutečně pokřivení, jak si myslí, že je něčí povinnost se o něho starat, i když už je to dospělý člověk, už dávno by měl být soběstačný, samostatný, měl by se dávno o sebe sám postarat, ale on ne, on je prostě příživník, přiživuje se na těch svých nejbližších, nechce nic dělat, chce se jenom flákat. Je to neuvěřitelné, no. Ale není to rozhodně ojedinělé. Zaujalo mě to, že ta sestra, ta přeživší, ta, co nebyla vlastně napadená, teda co byla údajně nějak donucená, aby se svlékla do prádla a byla zavřená někde na toaletě, nesměla nikam odejít, takže ta přežila, tak ta to popisuje jako úplně opačně, že jo, ona říká, jako ne, my jsme jenom od něj chtěli, aby se choval normálně. Jo. Tam není to, že bychom ho neměli rádi, jo. Byl to náš bratr, syn a moc rádi bychom, aby mohl normálně fungovat.
A nešlo tam o nic jiného. Nikdo ho neprovokoval, nikdo mu neubližoval, naopak. Občas jsme mu prostě řekli, hele, jdi si sehnat nějakou práci, jdi, ať tady jenom se nepoflakuješ a jdi pracovat, jdi sehnat nějaké peníze, ať můžeme normálně fungovat jako celá rodina. A to se ho strašně dotýkalo, jako že on něco, co si jako myslej a že ho nemůžou nutit pracovat a že on přece nedělá nic špatného, že když si ho jednou pořídili, tak se v něj musí starat. No víte, tato věc je zvláštní, jako když znáte případy lidí, kdy lidi studují a studují vysoké školy, tak tam je to jasné, že jo? Tam rodiče by do jejich 26 let, pokud ty děti studují, tak rodiče by je měli podporovat. Měli by jim umožnit to studium, měli by jim umožnit nějaký důstojný život. Tady ten člověk, který nestudoval, ten nedělal nic, jenom nechtěl pracovat a chtěl, aby ho živili a aby se o něj starali. Tak ta dcera tam říká, nebo ta sestra jeho tam říká to, co říká, že opravdu on neměl žádný důvod k nenávisti, že tam žádný takový důvod vlastně neexistoval, že on si to vyloženě vybudoval sám v sobě, že on si tu nenávist prostě v sobě pěstoval, protože oni si mu dovolili říct, aby pracoval. Je to neuvěřitelné. Ale já takové případy znám jich několik. Mezi doživotními vězni, s kterými jsem se setkal, tak prostě panuje taková jako ne nálada, jo, ale panuje tam prostě to, že oni si myslí, že jsou samozřejmě obětmi. Oni jsou obětmi. Jo. Teď mě všichni upozorňují na pořad, který běží na Primě někde. Tam několik doživotních vězňů popisuje svoje příběhy. A když je tam dneska slyším, a slyším, co říkali oni mně, nebo si vzpomenu, co říkali mně, mám to v uších ještě stále, takže to stále slyším, jak mi vykládali ty příběhy úplně jinak, jak mi vykládali, jaký to byli vlastně chudáci, jak skutečně jim ty rodiny ubližovaly a že oni se vlastně neměli možnost jinak bránit. A dneska slyšíte něco úplně jiného, tak jenom chci tím říct, že skutečně ta doba, jak plyne, tak ti lidé přehodnocují svůj pohled na věc, přehodnocují ty názory a začínají se pomaličku blížit k možnostem, kdyby mohli být podmínečně propuštěni, kdy ubíhají ty lhůty, naplňují se lhůty na podmínečné propuštění a vidíte tam tu snahu, jak oni se snaží teda opravdu udělat maximum pro to, aby měli aspoň nějakou minimální šanci. Tady ten případ z Kostelce na Hané je o tom, že ten člověk má před sebou prostě anabázi minimálně 20 let ve vězení. Víme, že v tomto státě tyto lidé nebývají propuštěni na podmínku. Propuštěný byl jeden jediný doživotní vězeň a to byl Miller, který ani nespáchal ten nejzávažnější trestný čin, jo, který se de facto jenom účastnil něčeho takového. A v Německu byl odsouzen na doživotí s tím, že byl potom předán do České republiky k výkonu trestu a v České republice po odpykání více jak 20 let byl propuštěn na podmínku. To je jediný doživotní vězeň, který v České republice byl podmínečně propuštěn, protože vlastně ani on žádný závažný, ten nejzávažnější trestný čin nespáchal. V České republice by vůbec doživotí odsouzen nebyl. Takže tím chci říct jenom to, že samozřejmě se můžu vrátit ještě k některým doživotním případům, některým doživotním trestům. Občas mi píšete a vyzýváte mě, ať se vyjádřím k tomu, jak byl teď odsouzen nejstarší člověk na doživotí, kterému je přes 70 let. Já myslím, že celku je to jasné, ale můžu na to natočit video. Ale tady to video, které točím dnes, tak to video je opravdu čistě a jen o tom, že jsem chtěl poukázat na to, jak je možné, aby to spáchání toho činu, jo, ten důsledek, následek, to, proč se to stalo, kde vznikla ta myšlenka, kde je ten motiv toho, tak jak je to možné vykládat dvoustranně. Jo? Jak ten pachatel
se tváří, že vlastně, že on je ta oběť a jemu nezbylo nic jiného, než to řešit tímto způsobem. A pak teda ten přeživší člověk, tady v případě sestra pachatele, jako jasně říká, že to tak vůbec nebylo, že důvod tu rodinu celou zlikvidovat tam žádný nebyl. Vůbec žádný. Prostě pachatel si to de facto v té své hlavě tak uspořádal, vymyslel, ty lidi nenáviděl víc a víc a víc. Dovolili si mu říct, že by měl pracovat. Já se nad tím tak usmívám. Je to samozřejmě tragický konec celé té rodiny. Je to něco otřesného. Rozumím tomu, že lidé, kteří tento případ sledovali, tak říkají, že to vůbec nechápou, že se něco takového stane. A teď tam byla ta obrovská brutalita, kdy tam byly stovky a stovky bodných ran, jo, kdy ten člověk se vybavil dvouma nožema a tam takhle řádil. Je to otřesné, ale na jednu stranu člověk se nad tím musí pousmát, jak si někdo dokáže vymyslet důvod k tomu, aby zlikvidoval vlastní rodinu. Je to něco neskutečného. Všem vám moc přeji, ať se s ničím takovým vůbec nikdy nesetkáte. Mějte se pěkně. Naschledanou. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.